Vážení spoluobčané, milí sousedé, vítám vás u nových zpráv z radnice. Zahájení rekonstrukce městské knihovny, jejíž na spadnutí a s ním se pojí i kompletní přerušení provozu v měsíci dubnu. A samotná stavba započne v druhé polovině května. Začali jsme pracovat na návrhu revitalizace sídliště Bezděkov. V rámci tohoto procesu uspořádáme takzvané kulaté stoly. A já v tuto chvíli zvu vás, obyvatele lokality za mnou, abyste přišli na toto setkání, které proběhne v sále Hasičky 9. dubna od 17 hodin, tak, abyste svým názorem a podněty mohli přispět k ovlivnění budoucí podobě sídliště. Možná jste si všimli, že v Čechových a Rigrových sadech za mnou dochází k velké prořezávce zeleně. Celý prostor se tím kultivuje, zprůhledňuje, bude bezpečnější a rozhodně příjemnější jak pro trávení volného času, tak pro samotný průchod. Jsme na příkopech při začátku cyklostezky do Mostišť, kde jsme započali s obnovou zeleně a městského mobiliáře. Rada města se na svém posledním zasedání rozhodla vyhlásit konkursní řízení na místo ředitele dvou příspěvkových organizací města. Tou první z nich je základní škola a mateřská škola Mostiště a tou druhou Doza, středisko volného času Velké Mezříčí. Pro více informací sledujte úřední desku a web města. Na radě města jsme schválili prodloužení maximální lhůty pro výstavbu rodinného domu zde na Hliništích z 5 na 8 let. V současnosti máme prodaných 6 pozemků a další zájemci přibývají. Pokud mezi ně chcete patřit i vy, zašlete nám svoji žádost. Závěrem vás zvu na několik kulturních akcí. Dnes byla otevřena velikonoční výstava, probíhá ve velkém sále Jupiter klubu a přístupná bude až do středy. Prohlídky zámku budou od 29. března až do 1. dubna zpestřeny velikonočními květinovými vazbami. Nenechte si tuto mimořádnou příležitost ujít. Komise zdravého města společně s otužilci v rámci Dne vody pořádá 30. března otužování při vodní nádrži u hotelu Amerika. Sraz je v 15 hodin. Studenti gymnázia budou prezentovat svá díla od 6. do 14. dubna v prostorách Nové synagogy a o víkendu budou vždy probíhat workshopy. Takže i na tuto akci prosím přijměte pozvání a můžete sebou vzít i svoje děti. Vážení spoluobčané, milí sousedé, moc si užívejte prvních jarních dnů.